Modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska si po dlouhé době zařadíme zase Funko Pop figurky z Harryho Pottera do tabulky. Ano, pokud jste neviděli první díl, tak se určitě mrkněte, tady vám někde vyjede v kartice. A dneska se teda podíváme na dalších 30 figurek od Funka. Nebudu tentokrát hodnotit postavy jako takové, jak jsou mi příjemné a nic podobného, ale přímo ty figurky, jestli se povedly, jestli jsou v pohodě, jestli se mi líbí a jestli to není nějaká odfláknutá věc. Jo, spoustukrát udělali Harryho Pottera, ale k tomu se dostaneme určitě, já tomu věřím. Mám tady teda před sebou tabulku, máme tady už zařazeno 30 postav z minulého dílu, takže se určitě mrkněte, pokud chcete vidět, proč právě dopadly takhle. A dneska nás teda čekají další. Jako první figurka, která tady na mě vyskočila, tak je Bellatrix Blacková ve vězeňským. Tuhle tu figurku, no, já se rozhodnu mezi grandiózní a pěkná. Ale vzhledem k tomu, že jsem do řádky pěkná už dala tady figurku Bellatrix Blackovou a jak si můžeme porovnat, tak mají obě úplně stejné vlasy, což je škoda docela, ale nejspíš je to takový poznávací znamení Bellatrix, tak jde do kategorie pěkná. Jak vidíte, máme tady řádky grandiózní, pěkná, fajn do sbírky, jde to a nepovedla se. Uvidíme, jestli dneska se tady ukáže něco podobného. Já doufám, že ne. Další figurku, kterou tady máme, tak je Cedric Diggory. Z tohoto filmu tady máme dvě figurky. Jak vidíte na prvním místě v řádce Deto, tak je tady taky z Turnaje tří kouzelníků, ale vypadá mnohem líp než tady ta Popka v Plesovém. Ale nemůžu říct, že se zase nepovedla. Poznáme, kdo to je, i když mohl by to být třeba i někdo z Havraspáru, nebo nějaký kluk z Krásnohůlek, nebo kdokoliv jiný. Takže ho necháme v řádce společně s jeho dalším já. A máme tady trojpek, Rarach, Mandragora a Ďasovec. Tahle ta figurka je nádherná. Je to možná, že jedna z nejdražších figurek, která existuje a mám ji ve své sbírce, což je úžasný, za to jsem hrozně moc ráda. A musím říct, že jsem za ní teda dala zatím úplně nejvíc peněz. A nebudu říkat radši kolik, protože vím, že je tady spousta lidí, kteří by napsali easy, neutrácejte za takový hovadiny, nebojte, to je dobrý, já se s tím poperu. Máme tady Dobbyho jak luská. Minule jsme měli Dobbyho s ponožkou a ten luskající je taky hezký, ale dám ho do stejné kategorie jako fajn do sbírky. Trošku mě mrzí, že pořád dělají Dobbyho a neudělají třeba Kráturu nebo Vinky nebo nějakého jiného skřítka. A viděli jste teďkon? Teďkon vyšla novinka, která nevyšla, ale zatím oznámili, že vyjde a bude to Griphook. Ano, s Gringotovic bankou, tady se ho ukážeme, pěkný co? Já nevím, jestli dál pokračovat ve sbírce Funko Pop figurek, protože se mi už absolutně nikam nevejdou, ale uvidíme. Třeba si ho pořídím. Další, kdo na mě tady vykouknul, je Albus Brumbál. Brumbála jsme měli už jednou, to je pravda. Je v kategorii Deto, ale tenhle ten se mi líbí mnohem víc a řekla bych, že je dokonce pěknej. Takže jde vedle Bellatrix Blackový. Zajímavá kombinace, ale já myslím, že se mu tam líbí. Flair de la Cour. Tahle ta figurka je hezká, ale je hodně velká škoda, že je mnohem hezčí zezadu, což tady nevidíme, ale zezadu má nádherně ozdobené vlasy. Tahle ta figurka se mi moc nelíbí, mám asi radši tu, když má na sobě krásnohulský oblek, dá se to tak říct, krásnohulský kostýmek, takže ji dávám do kategorie Deto. Harry Potter s pobertovým plánkem. Tahle ta figurka mě samotnou překvapila a dala bych ji do kategorie fajn do sbírky, protože je to taková hezká vzpomínka na třetí díl Harry Pottera Vězeň z Azkabanu, kde právě Harry používá pobertův plánek, myslím, že úplně nejvíc ze všech dílů. Hedvika. Já vím, že jsem v minulém díle říkala, že miluju popkový zvířata, ale nevím proč ta Hedvika mi nějak nepřirostla k srdci. Jo, je fajn do sbírky. Co si budeme povídat? Když potřebujete vyfotit Harryho, který má na sobě hábit, tak k tomu potřebujete taky Hedviku.
I když je pravda, ano, správně, vznikla taky Funko Pop figurka, kde je Harry a má na ruce hrviku. My si ji rovnou můžeme zhodnotit. Nevím teda, kterou mám hodnotit, asi bych radši hodnotila tu obrovskou. Ano, myslím, že má kolem 50 cm. Je tady někde nade mnou, ty konci teda neukážeme, ale můžete se podívat na další moje videa a tam se 100% nachází. Další figurka, ta obrovská, tu bych hodnotila jako grandiózní. Hermiona Grangerová v plesovém. Má nádherný šaty, já neříkám vůbec nic. Ale přece jenom milovníci knížek se mnou budou souhlasit, že by jí slušely mnohem víc světle modré šaty, tak jak to právě bylo v knížkách. Je to škoda. Lucius Malfoy se smrtijeckou maskou. Tahle ta figurka se hodně povedla. Ano, možná to bude tím, že trošku tíhnu ke smrtijedům a tahle ta maska, co má na sobě Lucius, vypadá hodně dobře a zařadila bych ji do kategorie grandiózní. Jo, pokud někdo vlastníte tuhletu popku, tak víte, že ta maska je hodně pěkně udělaná. Hermiona Grangerová s kotlíkem. Tahle ta figurka mě dostala tím, že je první, která je v sedě a má tam doplněk kotlík. Takže tahle jde taky do kategorie grandiózní, úplně bez přemýšlení. Alastor Moody, pošuk Moody. Kam dáme Moodyho? Tahle ta popka se mi líbí také, protože ta páska přes oko je úžasná, je to krásně propracovaný kousek. Má tam i tu jizvu, jeho hole je fantasticky propracovaná. Vlastně je to jedna z figurek, kterou poznáte na první pohled, že je to opravdu Alastor Moody. Dávám jí do kategorie pěkná. Další, ano, máme tady Uršulu. Uršulu miluju, miluju tu postavu. A tahle ta figurka se jim hodně povedla a nejlepší na tom bylo, že na všech obchodech se objevila jenom na chviličku a lusknutí prstu stačilo, aby zmizela. Kdo ji ulovil, tak je šťastný člověk, kdo ji nemá, bohužel teďkon se pohybuje za neuvěřitelný randál na eBay. Sami víte, pokud sbíráte figurky. Trojpack Weasleyovic. Máme tady dvojčata Weasleyovi, Freda a George a Ginny. Tenhle ten trojpack se mi hodně líbí, zatraceně moc, mám ho taky, v životě jsem ho neotevřela a musím ho dát do kategorie grandiózní, protože tenhle se jim prostě povedl. Remus Lupin jako vlkodlak. Tahle ta popka mě něčím hrozně odrazuje, nechápu proč, ale je hodně pěkná. Co si budeme povídat, vypadá to moc hezky, možná, že to budou ty žlutý oči, který mě na tom odrazujou. Protože když se mrkneme na všechny ostatní, tak kromě duchů, a tady samozřejmě baziliška, u něj je to normální, tak mají všichni jako černý oči. Je to zvláštní. Lenka Láskorádová se strašibrýlemi. Tahle ta Lenka se mi hodně líbí. Hodně. Je vzácná. Ale mnohem více mi líbí Lenka Láskorádová, co má na hlavě tu lví čapku, tady ta. Takže to posuneme vedle vlkodlaka Remuse a dáme ji do kategorie pěkná. Máme tady dalšího Harryho Pottera. Harry Potter s mandragorou. Tenhle ten Harry se povedl jenom kvůli tomu, že tam má tu krásnou roztomilou mandragorku. Takže ho dáme do kategorie pěkná, protože Hermionu jsme tam dali taky. Ano, Hermionu, habitu právě na bylinkářství. Argus Filch. Na tuhletu popku se čekalo hrozně moc dlouho. Hrozně dlouho. Nakonec ji udělali jako exkluzivku, což je fajn. Občas se objeví i na nějakých shopech, protože lidi se jí zbavujou. A možná, že mi tam vadí jedna jediná věc a to, že paní Norrisová, kterou má v ruce, vy to tam možná teďko nevidíte, ale opravdu tam je, tak má svítivě červený oči. Proč by kočka měla mít červený oči? To je divný, ne? Za tohle ji dávám do fajn do sbírky, protože je super jí mít ve sbírce, já ji tam třeba mám, ale není to nic jako extra, z čeho bych se posadila na zadek. Olympa, Madame Maxim. Tahle ta figurka mě hodně, ale hodně zklamala. A to tím, že její kostýmek je hroznej. Viděla jsem spoustu customek, custom figurek. To jsou figurky, které se dělají na zakázku, by se dalo říct. A je třeba jenom jedna na světě. To si prostě jen tak někdo jako tvoří doma. A ta vypadala grandiózně. Já jsem říkala, wow, jestli takovouhle figurku udělají, tak ji chci hned. A tady u té Olympy jsem se hrozně dlouho rozmýšlela.
Nakonec ji teda mám, Hagridovi, ale musím jí dát do kategorie Deto, protože se jim nějak extra nepovedla a stoprocentně bych to podle zjevu nepoznala, že se jedná o Olympu. Neville Longbottom. Tenhle ten Neville Longbottom má v ruce Trevora. Byla to jedna z prvních popek, která vznikla a dala bych ji do kategorie pěkná. Protože na první pohled poznáme, že se jedná o Nevilla, kvůli tomu, že má v ruce žábu a vypadá to celkem dobře. Minerva McGonagallová z Plesu. Poznáme to tak, že má na hlavě na klobouku péra a kdyby byla bez toho, tak normálně učí. Trošku mě zamrzelo, že to obzvláštnili jenom právě těma perama, těma brkama na tom klobouku. Je to hezká figurka, ale musím jí dát do kategorie fajn do sbírky, protože ji nijak neobzvláštnili. Harry Potter s dračím vejcem. Zlaté vejce, které musel ulovit od draka v úkolu z turnaje tří kouzelníků. Tahle ta popka se jim povedla. Jo, já neříkám nic, má teda hodně tmavou pleť, což nechápu, proč udělali. Já se rozhoduju, kam byste jí dali? Buď kategorie pěkná nebo fajn do sbírky. Kam s ní? Dáme jí fajn do sbírky. To bude asi nejlepší. Další popka, máme tady další Hermionu Grangerovou. Jako jsem říkala u toho Harryho, trošku by mě zklamalo, že udělali stejně popky a stejně Mystery Minis a dávám jí do kategorie nepovedlo se. Bohužel, kdyby udělali nejdřív popky a pak misterky, tak to nejspíš pochopím, ale takhle naopak, fanko, nezlob se. Ron Weasley ve vánočním svetru od paní Weasleyové, od Molinky Šmudlinky. Tohodle Rona nemám. Nemám Rona ve svetru. Harryho jo, Rona nemám. Tahle ta popka je pěkná. Je pěkná, nemůžu jí dát jako grandiozní, protože na ní není nic jako extra zvláštního, ale je hezká. Lord Voldemort, ten jehož jméno se nesmí vyslovovat. Z Nagíny. Tahle ta popka vyšla ve dvou variantách. Ve velký, takový obrovský, teda menší než byl Harry, takže má, nevím, 25 cm asi. A potom ta maličká. Budeme hodnotit tu malinkou. A to bych řekla, že je fajn do sbírky. Jo, myslím, že je fajn. Není to zase nic extra, ano, má obmotanou nagíny kolem sebe, což je fajn, ale je to takový, nevím, je takový zvláštní. Sirius Black. Tahle ta popka se jim hodně povedla, o tom žádná. A teď přemýšlím, jestli kategorie grandiozní nebo pěkná. Myslím, že pěkná. To sedí. Jo, Sirius Black se jim povedl a poznáme hned na první pohled, že se jedná opravdu o kmotra Harryho Pottera. Vypadá to pěkně. Když už jsme teda měli Rona ve svetru, tak tady máme i Harryho ve svetru, Harryho teda vlastním. A tuhle tu popku bych stoprocentně dala jako fajn do sbírky. Protože vypadá pěkně, tahle ta figurka, stoprocentně bych víc chtěla toho Rona. Pokud někdo máte Rona a vyměnil byste ho za Harryho, tak klidně do toho půjdu. Dáme si tady Draka Malfoje. Draco Malfoy vypadá hodně pěkně a také poznáme, že se jedná opravdu o draka. Možná, že bych uvítala, kdyby udělali popku, jak má v ruce tu složenou origami holubici, nebo něco takového to bylo. To bylo moc hezký. Ano, musím říct, že tahle ta popka se mi hodně líbí. Hodně. Jo, tak bude do kategorie pěkná. Poslední popka, kterou si dneska dáme, tak je Rita Holoubková. Tahle ta popka se jim opravdu povedla. Já nemůžu jim vytknout absolutně vůbec nic. Má skvěle udělaný brejle, její bleskobrk, šaty. Je jiná než ostatní a to se mi hrozně moc líbí. A dávám jí do kategorie grandiozní. Určitě budu moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšete váš vlastní názor. Kterou popku byste kam zařadili, s kterou nesouhlasíte, s kterou souhlasíte a kterou třeba vlastníte a máte jí doma. A nebo se vám naopak nelíbí, nebo je nějak jako špatná z výroby, je přečáraná, což se u Funko Pop figurek stává dost často, protože poslední dobou to spíš dělají na kvantitu než na kvalitu, hlavně, že mají money, ale to asi znáte, poslední dobou je to tak úplně u všeho.
Moc krát vám děkuji, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám líbilo, tak mi tam určitě hoďte like. Až tady bude 200 lajků, tak dáme další díl, protože nás čeká ještě poslední, závěrečný, kde si zhodnotíme figurky, jako je například Quirrell. Ano, správně, s tím turbanem, z druhé strany ukrývá Voldemorta. Pak tam máme například Harryho na koštití nebo Hagrida s dortem, takže se určitě máte na co těšit. Moc krát vám děkuju a budu se na vás těšit u dalšího videa. Oh.